Naše první neoficiální rande začalo tím, že si prorazila vanu u auta den před skutečným rande, což je zpětně hrozně vtipný začátek vztahu. Trochu chaos, trochu improvizace, ale ono to prostě takhle funguje. Natálko, slibuji ti, že tu pro tebe vždycky budu, jako tvoje opora, o kterou se můžeš vždycky opřít. Slibuji, že tě budu milovat ve všech chvílích našeho života, protože už si svůj život bez tebe jednoduše neumím představit. Jestli jsem si někdy v životě byl něčím opravdu jistý, tak tím, že právě vedle tebe jsem doma. Když jsem tě poznala, vůbec jsem netušila, kam až nás to naše společné přespání v autě zavede a že tu za 2,5 roku budeme stát jako budoucí pan a paní Hlaváčkovi. Za tu dobu se stal mým domovem, člověkem, vedle kterého můžu být úplně sama sebou, bez přetvářky a beze strachu. Vedle tebe se cítím zase jako malá holčička, o kterou je vždycky postaráno. Dnes si tě neberu jen jako svého partnera, ale i jako nejlepšího kamaráda a parťáka pro celý život. A pokud bude náš společný život alespoň z poloviny tak krásný, jako tomu bylo doposud, tak vím, že nás čeká něco nádherného. Miluju tě. Pamatujte na to, že za té dech a vzrušení, kdy po sobě toužíte a sníte o tom, jak se spolu milujete, to není láska. To je zamilovanost a zamilsta pomíjí. Láska je to, co zůstane, když zamilovanost pomine. Já vám přeji, abyste měli takovou lásku, že se vaše kořeny navzájem tak propletou a srostou k sobě, že když z vašich větví opadají po letech ty krásné květy zamilovanosti, tak zjistíte, že už nejste dva stromy, a jenom jeden strom.